my to máme další měsíc. Já to říkám, jako kdyby... jako kdybych točil siderický kompasy měsíc co měsíc tenhle rok. Já vás srdečně zdravím. Srdečně vás zdravím a vítám vás u siderického kompasu. A to na měsíc listopad. Poslední siderický kompas byl v únoru. Já vím. No, tak. Potřeboval jsem se trošičku zrenovovat. Už jsem tady. A můžeme se spolu podívat na to, co vás čeká příští měsíc. Tak jo, radní, že tak už se zasmál, ne? Můžeš se posunout dál. Dobrá. Siderický kompas, tak kdopak se ještě pamatuje, o čem to bylo? No, bylo to o tom nahlídnout do dalšího měsíce a získat nějaký vodítko. Ale já, než jsem spustil kameru, tak jsem tady nad tím tak přemýšlel. Říkám, no, možná bych měl teď něco trošičku vysvětlit. Vysvětlit v tom duchu, co se změnilo vlastně na tom YouTube kanále tím, že vznikla placená verze. A ono to totiž není jenom v tom. A ono se vlastně de facto pro vás jako divák nic nezměnilo. Změnilo se něco u mě, jako v tom, jakým způsobem teď o tom YouTube kanále budu mluvit. Protože to, co o něm teď budu říkat, pro něj vlastně platilo vždycky, ale málo kdo si to uvědomoval. Málo kdo si uvědomoval, že obsah, který tady vlastně tvořím v průběhu všech těch let, je vlastně jako obsahem, který se začíná jako spodobňovat do jakési databáze věžteb. A já musím říct, že jsem nečekal, že ten moment přijde vlastně teď, tenhle rok, kdy se to takhle jako všechno poskládá dohromady a vznikne to a vznikne tak ta databáze všech věžteb. Siderický kompas a kartopády, to jsou vlastně takové výjimky v tom YouTube kanále, protože ty vlastně, jako kdyby nám umožňovaly nahlídnout vždycky kousek do toho dalšího měsíce a kousek do toho dalšího měsíce. A to, co mi teď jako chodí, je, že ano, že to v klidu jako může být, jenom se bude něco měnit v nastavení toho siderického kompasu a v nastavení těch kartopádů, jako v energetickém nastavení. Nemyslím v tom, co budu říkat, nebo co se tam bude vyjevovat za informace. Spíš se bude měnit něco energeticky, co znamená člověk, který se bude dívat na ty věci a bude jako mít víc pocit, že ho to k něčemu nutí. Že ho to nutí k nějaké změně, že ho to nutí víc k tomu udělat nějaký konkrétní krok, než tomu bylo doposud. Já vlastně nevím, proč to tak je. Já jsem si toho jenom všimnul, když jsem teď točil vlastně první černý kartopád, že to tak je. A možná s tím souvisí to, když jsem dělal průzkum všech těch věžteb. Nemyslím teď, když jsem ty věžby přeuspořádával, ale když jsem, myslím, že to bylo koncem minulého roku, nabádal lidi k tomu, aby se podívali zpětně do siderických kompasů, co řešili. Ku příkladu, teď se díváte na siderický kompas na listopad. Co jste řešili v kompasu minulý listopad, tedy v roce 2019? Co jste řešili v listopadu roku 2018? Teď, když se tenhle ten YouTube kanál stal, řekněme, věšteckým Netflixem, tak vlastně dostáváte možnost se jednoduše podívat v tom seznamu do té minulosti a máte možnost si začít dávat věci do souvislostí. A najednou si všimnete,
že v listopadu minulého roku a listopadu před minulého roku a v listopadu Bůh ví kterého roku jste řešili to samé a tím, že se ten kanál uzavřel ve smyslu, že se z toho stala databáze, tak teď do té jako koule, když to tak řeknu, začnu jako kdybych hustil pneumatiku. Teď budu vlastně do té pomyslné koule přidávat víc a víc té věštecké energie, která bude vést k tomu, že jakmile člověk klikne na to video nebo se připojí k tomu YouTube kanálu, no tak mu začnou padat takhle ty iluze z toho třetího oka a začnou se mu ty věci otevírat a začnou se mu ty věci pročišťovat. Dokážu si představit, že pro někoho to bude šokující v tom smyslu, že to nečekal, ale na druhou stranu jsem tam ještě cítil, že tam jako budou lidi, kteří jako, ne že by ze zvědavosti se přiklikli na ten YouTube kanál, to vůbec, ale že oni budou mít pocit, že se nějak jako ztratili a přijdou a třeba jenom kliknou na to video a třeba jenom na ten jeden měsíc a bude jim to stačit, protože najednou se jim to tady jako všechno pročistí energeticky. A odejdou. A pak budou lidi, kteří jako přijdou a budou chtít tu energii pořád jako takhle mít nasosanou. Takže ono, tím, že se ten YouTube kanál uzavřel, nevzniknul prostor, který je výlučně pro všechny na neomezeně dlouhou dobu. Ne, vzniknul prostor, do kterého můžou lidé vstupovat a můžou z něj vystupovat. Můžou v něm strávit měsíc, anebo 4 měsíce, podle své vlastní jako potřeby, podle svého vlastního uvážení. A já jenom budu do téhle té velké koule věštek občas přidávat něco nového. Možná už ne tak jako dřív ve smyslu toho kompletního obsahu, ale chodilo mi tam zmínit, že ano, kartopády budou nový, ano, siderický kompasy budou nový, ano, tarotskopy budou každý rok nový. A v těch dalších seznamech bych doporučoval využívat toho, že je to databáze, a využívat to jako orákulum, které mi přináší věštby. Co znamená? Mám nějaký problém v partnerství. No tak si prostě půjdu do seznamu volavka v kompletním obsahu. Náhodně si vyberu jeden díl a v něm mám odpověď na svou otázku. Budu řešit něco v práci, půjdu do seznamu Party and Friends, projdu, vyberu si jednu věžbu, mám odpověď. Vlastně ta databáze je, já tomu říkám zjednodušeně databáze, ale je to vlastně orákulum, které teď můžu využívat, když mám nějakou otázku, která mi trápí. Jednoduše a rychle. A pak samozřejmě, to budou určitě lidi, kteří potřebují jenom navýšit vibrace. A jak to budou dělat? No, tak budou třeba mít nádobí a budou u toho poslouchat všechno, co je v seznamu Crystal Ball třeba. Nebo v seznamu věžba z magických olejů. Někdo bude potřebovat sklidnit na dobrou noc, tak si třeba pustí seznam Milý výklad na neděli. Takže, ne, nadarmo jsem tomu řekl asi věštecký Netflix, ale něco v tom duchu, že vlastně teď člověk spíš docení ty pořady, které nebyly jako časovaný ve smyslu, jako je kartopád, jako je siderický kompas, ale teď se vlastně jakoby docení teprve ta síla všech těch ostatních věšteb. Asi jsem teď o tom měl hovořit, protože se potřebuje trošičku, nebo potřebuji trošičku poukázat na to, o čem to teď jako bude. A chodí mi, že teď už to nechám stranou, chodí mi, že teď tahle ta část siderického kompasu, ta úvodní, bude veřejná pro všechny, pouze dnes. A pokud chcete věštbu pro své znamení na měsíc listopad, pak zvolte v členské sekci siderický kompas. Vyzkoušejte, uvidíte. Na druhou stranu
Mnoho z vás ví, jak světecký kompas vypadal, co vám kdy přinesl, jestli vám byl k užitku. Nechám vás zvážit, jestli je to ta správná volba pro vás, či nikoli. Pojďme si vytáhnout ale kartu na nadcházející měsíc. Pokud chcete vědět, přejděte prosím do členské sekce. A pokud jste už tady, tak si na to mrkneme. Na video. A na měsíc listopad nám vypadla karta a mapy. Princip nahoře je zdánlivá stabilita. Princip dole je determinace prostředím. Syntéza je poušť a výsledkem je mapa. Karta mapy říká, potřebuji pro svůj život mapu. Potřebuji vědět, kam jít, ale spíš než to kam, jak se tam dostat. A jestliže syntéza je poušť, zdá se, že moje cesta k cíli není úplně jednoduchá. Proč? Protože mě determinuje prostředí. Determinace, to je něco jako ovlivnění, to je něco jako určení mého osudu. Tím, že žiju v určitém místě, obklopený určitými lidmi, v nějakém konkrétním prostředí, které má určité nastavení. To ovlivňuje, jak i kdy a chodíme i proč se mám někam vydat. Zdánlivá stabilita jako princip nahoře poukazuje na to, že mě teď nechávají trošičku spát na růžích. Jakože nechávají mě si myslet, že je všechno v pořádku. Že listopad je pro vás zdvihnutým prstem, protože nejenom, že vás čeká cesta přes poušť, což vy ale tušíte a víte, čeká vás také prozření, které nepřijde v listopadu, ale někdy příští rok, ukáže se, jak vaše stabilita byla pouze zdánlivá a šťastní vy, kteří se vydáte vlastně na tu cestu už teď, bez ohledu na to, jak těžká nebo lehká bude. Docela hustý. Ne, že bych se na to těšil. Mě třeba pod tohle s tou kartou chodí, tak všichni víme, jak ta situace je složitá, my všichni víme, jak ta situace není jako úplně OK s tím koronavirem, když to takhle řeknu. Ale to, co ještě jako nevidíme, jsou důsledky, jako ekonomický. My si jenom myslíme, že je vidíme, ale přijde krize. A možná bude ta krize ve světovém měřítku. A poušť potom bude představovat tu v uvozovkách spoušť, kterou to napáchá a čím budeme všichni procházet. Determinace prostředím, bude to trošičku ovlivněno tím, kde žijeme a v jakém společenství žijeme. Takže Evropská unie, Česká republika. Jsme tím prostě ovlivněni. Možná, že Evropská unie nám teď dává pocit, že ještě všechno v pořádku. Možná, že nějaký centrální banky se snaží ještě něco jako pořešit. Ale zdá se, že to bude ještě tak nějak trošičku všechno jinak. Chodí mi teď vytáhnout ještě kartu truchlení. A truchlení proto, aby jsme si ukázali, když půjdeme tou pouští, jaký odstín smutku sebou potáhneme, jaký odstín smutku sebou potáhneme. Tíha, Takže my nejenom, že půjdeme pouští, ale půjdeme tou pouští v obrovské tíze.
Ta tíha bude způsobená tím, že nemáme dostatek pitiva. Možná jsme si mysleli, že ta poušť bude kratší. Možná jsme si mysleli, že budeme potřebovat méně pít, méně jíst. Tíha, která tady je zmíněna v truchlení, je ovšem tíhou psychickou, protože mám deprese, nevím jak z určitých věcí ven. No, a teď to vypadá, že ta tíha je jako spojená s tou cestou přes poušť. Ale ne, je spojená s příštím měsícem. Je spojená s listopadem. Co znamená v listopadu? A vám bude naznačeno, jak těžká bude cesta, vaše cesta, příštím rokem. Jak moc vás ta cesta bude stát úsilí, kolik tíhy sebou potáhnete. Takže vlastně by se dalo říct, že by bylo na čase prozkoumat určitou... No takhle, ještě to řeknu jinak. Když jsem jel do Indie, tak jsem zvažoval, co strčím do batohu na 2 měsíce. Takže tadyhle je jakési zvažování, co sebou potáhnu celý ten příští rok. Co všechno můžu odložit, co všechno nemusím do toho příštího roku sebou vzít. Co můžu dát stranou, co není úplně tak nutný sebou brát. Proč bych sebou přes poušť měl tahat, já nevím, kovadlinu. To asi nebude zrovna to nejlepší, co sebou mám vzít. No tak se s tou kovadlinou rozloučím. A je to odložení toho, co je přes příliš těžké. Bude stačit to, že tíha, kterou ponesu sebou přes tu poušť ke svému cíli, bude stačit, že ta tíha bude v mém srdci. Protože ta tíha bude způsobená tím, že některé věci se nenaplnily. Bude způsobená tím, že jsem spoustu věcí ztratil, že jsem je odložil. No, chodí mi teď vytáhnout zlatý kartopát, aby se nám ještě tohleto trošku dokreslilo. To téma toho měsíce. Harmonie, setkání s přáteli, vyrovnání sil, odpočinek. Takže to je něco, co potřebujete začlenit do toho příštího měsíce. Jako asi se vám přes tu poušť půjde lépe. Jako s přáteli, když budete odpočatí a když budete ve vnitřním klidu. A vyrovnání sil, to mi nepřijde, že souvisí, jakože mám stejně sil jako někdo jiný, ne. Je to nějaké vyrovnání mých vnitřních sil s tlakem, který přichází zvenčí. S duchovním tlakem, který mě začíná vlastně vést, a já to můžu vnímat jako nátlak, ale ono mě to může začít vést k určitému způsobu života. Zdánlivá stabilita může být narušená a vyrovnání sil může být, můžete si to i představit, jako když loď přejíždí přes takový ten systém těch stavidel, a že se potřebuje vyrovnat hladina vody. Představte si, že to vyrovnání sil je něco v tomto duchu. Že se vlastně vyrovnává jako hladina energie uvnitř vás s energií duchovní, která vás má k něčemu přivíst. Já se na to ještě ladím, co mi tu přijde. A trošku mi tu přijde jako sešup. Jakože ten sešup do té tíhy bude rychlejší, než jste čekali. Můžete si to představit, jako kdybyste skočili do tobogánu a najednou v tom tobogánu bude tma a najednou zjistíte, že jste vlítli do marmelády místo do vody. Jo. Si představte ten šok a představte si, jak těžce se vám bude z té marmelády jako vylízat. Jo, ale nějak tak mi to chodí. Přičemž je to přípravka na ten rok 2021.
Takže ne, abyste si tam stěžovali, jak těžké to je, ale spíš tam buďte naladěni jako observačně. Jakože teď budu pozorovat, co je v nedostatku v tom mém životě. Budu pozorovat, co je příliš těžké, co mám odložit, budu pozorovat, co je nefunkční, budu pozorovat, co má prasklinky, budu pozorovat, budu to vnímat. Nebudu s tím ještě nic dělat, ale je možné, že na konci měsíce listopadu to prostě vezmu a odložím. Tak jo. Dobře. Já myslím, že takhle pro ten úvod to stačí. A teď se spolu pojďme podívat na to, jak to mají jednotlivá znamení. Užijte si svůj výklad. Srdečně zdravím Bíci a srdečně vás zdravím u vašeho siderického kompasu. Bíci tady zrození od 14. května do 19. června podle siderické inekvální astrologie. Tak, pojďme se podívat na to, jaká bude vaše pouštní cesta v měsíci listopadu. Jsem na to opravdu vědavý. Tak, co vás čeká v listopadu, Bíci? Takže Bíci. Bíci. Ale. Až jsem z toho dostal husí kůži. No. Tedy. To jsou energie. No. Tady, co vám povím. Je tu vykreslená pěkná rodinka. To za prvý. Páže mečů. Královna mečů, král mečů, mečová rodina. Jako mečová rodina, jak vyšitá se tu sešla. Jako matka, otec a dítě, které může být šikanované matkou, otcem. Otec může po dítěti vyžadovat, aby udělal nějakou změnu. A zároveň mezi nimi stojí smrt jako taková, fyzická. Je možné, že tomu dítěti umírá otec, nebo umřel už otec v minulosti, může to být absence toho otce, což může to dítě vystavovat určité šikaně. Na druhou stranu pro dítě je tu nový začátek, ale pozor, ten nový začátek je tu trošičku takovým varováním. Jakože, aby nebyl předčasný. A to musí pohlídat ta matka. Aby tady bylo všechno tak, jak má být. Protože to dítě se tu snaží marně něčeho udržet. A moje otázka zní, bude to dítě mít dost síly na to udržet se těch nových začátků? A pro dítě by bylo velkým uspokojením, kdyby tyto dva byly spolu. Je možné, že tyto dva se rozvedly. Že už nadále jako spolu nejsou. A pak tu hraje roli ještě jiná žena. Může to být nová partnerka toho krále mečů, která tu hraje nějakou roli. I v těch nových začátcích. Přesto
To dítě té ženě nepřináší vždy jen radost, ale i rozčarování. Je to taková energie nazlobené macechy trochu. No, tak to jsem si myslela, že to dítě je jako jiný. Jo, je to takové rozčarování. Zároveň pro ty, kteří jsou nezadaní, je tady setkání s někým z minulosti. Zvlášť pokud jste někoho žádali o ruku a on vám tu nabídku nepřijal. Tak pokud jste někoho žádali o ruku, je možné, že se vám vrátí ten člověk do života a udělá v něm dost velkou a radikální změnu. A je možné, že se vrátí s podobnou nabídkou dokonce. A možná mu to najednou pinkne v hlavě, že tyjo, já bych mohl přijmout vlastně to, co mi ten druhý před 6 lety nabízel. Jo, 6 mincí. Je možné, že mu můžu nabídnout to samé teď zpátky, můžu mu udělat nabídku. A přesto toto je energie, jak bych řekl, to je energie manžela na smlouvu. Jo, tohle to není energie, že ti dva se rozhodnou být spolu, protože jsou do sebe zamilovaní, ale spíš už máme leco za sebou. A teď se můžeme spolu dohodnout, že budeme spolu. Bude z toho pro mě plynout to, pro tebe z toho bude plynout to. A když bychom se rozvedli, tak se bude majetek dělit tak. A když spolu zůstaneme, tak se budeme věnovat spolu tomu, ale v žádném případě se nebudeme věnovat spolu tomu. Jsou tam jasně dané věci, jasně vykomunikované. Ani jedné straně nepřijdou divný. A obě strany jsou s tím jako v souladu a přináší to oběma do života jako hodně radosti. No, to jsou věci. Pojďme si ale teď ještě dovyložit kartičky na všechny ty změny, nebo na všechny, na ty důležité karty. Co se týká pážete mečů, on vám přináší do listopadu jako hodně svěží energie, ale také neomalené energie. Dobře, já se to tady dovyložím. Tady to páže mečů je vyloženě jako personifikované. Je tady nějaký mladý muž nebo mladé dítě. Ale chodí mi, že přináší jako zisky. Přináší peníze. Vůbec byste to od toho člověka nečekali. Proč tenhle ten mladý člověk, toto dítě najednou přináší nějaké zisky? A což mi tadyhle chodilo, aby ta matka pohlídala, aby to dítě... teď mi chodí, aby to dítě jako nepracovalo příliš. Jo, že tadyhle je nějaké dítě, které je dané do pracovního procesu, což může být vnímáno jako šikana toho dítěte. A ta matka by měla pohlídat, aby s tím dítětem bylo nakládáno jako s úctou a nikoliv jako s nástrojem. Úplně mi to představuje, jako chodí mi, jo, dítě, který se účastní natáčení nějakého seriálu, jo, třeba. A teď to dítě by mohlo přijít o své dětství a mohlo by přijít taky o nějaký vzácný čas, třeba by ta matka nehlídala, jak dlouho je na place, jo. Ale je to něco podobného, nemusí to být nutně film, i když tady to má zvláštní energii jako videotvorby nebo nějakého takového odvětví. Ale proto tady ty karty zmiňují, že to dítě přináší peníze. Takže pozor, aby tady nebylo nějaké dítě nebo nějaký mladík tlačený do toho, aby vydělával peníze skrz určitou medialitu jenom proto, aby uspokojil ego té jako matky. Zajímavé. Tak, podíváme se dál. Jo, jako hovoří se tady o vás ve společnosti, ve spojitosti i s nějakou cestou. Fakt, pokud byste byli požádáni o ruku,
hovořilo by se o tom ve společnosti. Pojďme se podívat na změnu. Změna tady prochází jako v přátelství. Změna tady je v nějaké cestě hodně daleko. Je to cesta, která jako je opravdu jako hodně daleko. Ta cesta nemá žádný určitý cíl, než být jako v klidu. Pojďme se podívat na ty dva tady nahoře. Ty dva nahoře jsou v naprostém souladu. To je přesně to, co říkám. Je tady to namlouvání a je to dané osudem. Jo, je to vyloženě osudové. Pak je tu karta nového začátku a s ním jsou spojené cesty, odpočinek a hodně mi tam chodí jako revize. Jako revize minulosti. Tak. Tři věci, které by měly být si rozhodně udělat a které by rozhodně neměly odkládat. Tak, první, jsi bolest, uvědom si svou bolest, nebojuj s ní, spoj se s tou tíhou, o které jsem mluvil na začátku. Porad se ohledně tvé další cesty, klidně si objednejte výklad, ale nebo svou cestu, kterou jdete, si nenechávejte teď pro sebe. Potřebujete vhled zvnějšku. Třetí, představ si, že nikdo nevidí tvou bolest, byť je očividná. Co uděláš? Jsi bolest? Nikdo tu bolest nevidí. Co uděláš? Přijmi svou bolest. Buď s tou bolestí. Neutíkej od své bolesti. Poraď se ohledně své tvé další cesty. Možná, že bolest je nezvladatelná, a potřebujete někoho, kdo vás tou bolestí provede. Tak. Karta, která ukáže cestu, která končí. Valiel. Přepojení vědomí. Zakončuje se v listopadu přepojování vašeho vědomí, které započalo minulý rok. A studna přání. Zakončují se jako rituály přání ve smyslu přijde fáze materializace. A zakončuje se tu bolest. Karta říká, zakládáš si ještě na bolesti. My víme, že ne, jenom ji potřebujeme přijmout. Zakončuje se bolest. Přepojení vědomí. To všechno už tu bylo. Teď ten listopad využijte k tomu, že věci propustíte do minulosti a nebudete se jimi již dál víc zaobírat. Je možné, že vám v tom pomůže ten člověk, o kterém jsem tady hovořil. Tak, sekera zaseknutá do špalku, ale ve smyslu, o čem máte přemýšlet, co máte rozštípnout, téma souzení. Soudí někdo vás? Soudíte vy někoho? Co to pro vás znamená souzení? Tak. No a my se uvidíme příští měsíc. Pa, pa, pa.